No ale to jsou moc pěkný fotky. To já mám ráda taky takovýhle fotky. Hm. Ty máš přítelkyni takovou pěknou? No jasně. To je hezký. To je krásnější. To je hezký, Josef. Ty jo, asi na TikToku a Instagramu. Okay. A kolik času průměrně denně? Ty jo, tak 8 hodin. Fakt? Osm hodin. Ahoj, nedávno jsem s hrůzou zjistila, kolik na Instagramu trávím času. Není to jenom proto, že na Instagramu zároveň pracuju, ale taky tam padne nějaký můj volný čas. A proto zjistíme, kolik na Instagramu trávíte času vy a jaký famózní účty sledujete. Jdem na to! Mě by zajímalo, na jaký sociální síti trávíš nejvíc času? Na Instagramu. Tak asi určitě Instagram a taky někdy Pinterest, ale Instagram vede. Instagram, rozhodně Instagram. Na Instagrame. Určitě asi na Instagramu. A kolik hodin denně? No, tak 4. Hoďku, se snažím. Za celý týden hodinu dvě. Já nepotřebuji trávit tolik času, protože já se s lidma radši vidím osobně. Jako asi 2 hodiny bych řekla, tak 2 až 3 hodiny, protože se píšu hodně s lidma a takhle. Ne, 2 hodiny třeba max. Ty jo, tak 8 hodin. Fakt? 8 hodin? 8 hodin. Fuj, já jsem si teda nastavil, aby jsem to mal omezené, takže hodinku a pol, potom mi dá upozornění. Abys tak tam som, ale tak dobré, 3 hodiny, 3, 5, no. 3 až 5? No, akoby keď sa to podľa mňa spočíta, tak je toho dosť, no. To niekdy sem tam půl hoďky a pak niekdy sú to zabitý 2 hodiny klidne, takže tak ako rozdílne, no. A jaký sú tvoje nejoblíbenejší účty na Instagramu? Môžeš mi nejaký imenovať? Tak ja študujem medicínu, takže väčšinou také medické veci, alebo potom umelecké. Teraz mám jednoho umelca, ruského, fotky, akoby akty a ty. Mrknem sa. Maximov Dima. Mhm, no ale to jsou moc pěkný fotky. To já mám ráda taky takovýhle fotky. Hm. Fashion influencery. Máš nějaký tip pro naše diváky? Tamara Kalinič, to je to Srbka a je to fashion influencerka a je úplně skvělá. To nevím, nějaký mým stránky, třeba Žižkov Hood Moments. Skvělá stránka, užívám si. Tady profil mýho kamaráda. Lost Patrick. Já jsem fake friend, takže já řeknu kokotské fakty, u toho se vždycky zasněju. Český Twitter. Jaký účty nejradši tam sleduješ? Svůj. To zhodnotíme. Jak vidím, tak asi skate a celkově sporty. Jezdíš na motorce? To jsou tvoje? Taky. Mm-hmm. No jo, to je vidět zase umělec. My máme sami, o tohle je nádherná fotka. To je to sfotil? Ano, to jsem fotil. To je na Sicílii. Moc krásný. Ty máš přítelkyni takovou pěknou? No jasně. To je hezký. To je krásnější. To je hezký, Josef. Ty ráda se fotíš? Seš i jako nějaká modelka nebo já něco? Já jsem se tomu právě věnovala dřív, ale... Vidíte, jo, mám oko profesionála. Musím ti říct, že toto tričko jsem si také zakoupila. Jo. Takže se ráda, máš ráda, když tě třeba někdo fotí, i máš ráda třeba jako, že... Určitě. Jo? Určitě, hrozně ráda se fotím. Super. Ty fakt máš jednu fotku na Instagramu? No, já nemám dobrý fotky. A ty i fotíš, nebo? Ne, nefotím, ale mám kamarádky, co fotí, ale já ne, no. Ale pěkné kompozice, já to tam cítím. Děkuju. <všecko. laughs> Tak to bychom měli. Facebook Marketplace, TikTok, Instagram a Twitter. Tohle všechno tady zaznělo a zároveň 8 hodin na Instagramu. Šílený, ale na stranu druhou, proč ne? Ty mi dej dolů do komentářů vědět, kde nejvíc trávíš času ty a vidíme se zase příště. Čus!